Dále. Dobrý den. Dobrý den. Tady čas venku letní vodě, jak máte ty novinky. Tady schání nějaký brigádníky, jo. Ano, scháníme tady, ano, potřebujeme tady brigádníka. Na hlídání, zboží. No ne, na ochranku. Koho tady bude chránit? 45 halířů na hodinu, prosím vás. Koho tady chrání, prosím? No, majetek, hlavně majetek. To budeš záležit, 45. Jo. Já bych co? Co je? No, a co jste ochoten dělat všechno pro domů? Pálit, přicat koule, Taky, ano. lízat, ještě, co ještě? Hlavně leštit kliky. A co můžete vlastně všechno nabídnout? No, tak máte tady osobní ohodnocení. Za každý záchyt musíte každýho z ochranky vypálit. Jako vypálit, jako na předečku myslíte? Ne na CDčko, těma vašima gambima. A co myslíte? Ano, ukažte, jak to děláte, he? No, dobrý. Přidáme vám 15 halířů na hodinu navíc. Ještě nedělají prdel. No tak se když tak dostanete příště. Já si to moc. Čau.